Čau. Tak v dnešním díle toho moc nenapovídám. Dneska to spíše bude o záběrech, o fotkách, které jsem tady pořídil. Co se týče lokality, dneska jsem moc daleko ani nevyjel. Jel jsem do Líšně, tady za mnou je taková kaplička. Docela zajímavá tady na tom vršku. Sluníčko vyšlo dobře. Teď už teda sluníčko není, protože se zatáhlo, takže jsem měl štěstí, že jsem vůbec něco natočil a nafotil. No a nebudu to prodlužovat a podívejte se na fotky a videa. Tak zatím čau.